Milé děti, jsem ráda, že jste přišli v tak hojném počtu. No já se přiznám, já pro vás dneska nic nemám připravené, ale slibuji, že když si vyberete příběh, který budete chtít poslouchat, tak vám příští týden donesu omalovánku. Vlastně je Brno, že? Takže bude tady někdo? Asi ne. Tak po příští týden. Po příští týden. Takže já jsem ráda, že jste tady a že se vás můžu zeptat. Jaké zvířátko máte nejraději? Ano? Pes. Pejsek. Ano? Zajíček. Zajíček, ano. Medvídka. Medvídka, teda. No, tady padly krásné zvířátka, ale já vám chci vyprávět příběh a mám dva pro vás připravené, takže jestli chcete příběh o kočičce, a nebo příběh o Ježičkovi. Takže kdo je pro kočičku? Aha. A kdo je pro Ježička? Takže kočička vyhrála. Dobře, tak to bude o kočičce. Představte si, děti, že my jsme měli vždycky pejsky. Měli jsme tři. A šikovné pejsky, obětavé pejsky, protože nás měli hodně rádi a moc pěkně poslouchali. Ale jak to už ten život na tom světě chodí, pejsci zestárli a zemřeli. A tak jsme neměli žádné zvířátko. Občas nějaká srnka, se srncem prošli naši zahradou, sem tam zajíček poskakoval, no a ptáčci, ti jsou nádherní a hlavně v zimě. Máte doma někdo budku pro ptáčky? Máte. A my taky máme. A právě proto vám chci povykládat příběh o kočičce. Jednoho krásného dne taková nádherná černá kočička přišla k nám k domečku. A my jsme tomu nevěnovali pozornost, protože vedle sousedka bydlela a ona byla kočičí máma. Ona se tam o kočičky starala. Ale teď je v nemocnici, byla v nemocnici, potom musela přejít do domova důchodců a ty kočičky tam zůstaly sami. Ale ty kočičky se nějak vytratily, protože paní je tam nekrmila. No a tak po kočičkách se jak kdyby zem slehla. A tady se pak se tam nastěhovali mladí sousedé a ty měli tři kočičky. Po každé jednu a vždycky se jim někde zaběhla. No ale tahle kočička, představte si, přišla k našemu domečku a každý den tam vždycky byla. Když jsme otevřeli dveře, ona nás vždycky vítala, točila se kolem našich nohou. Manžel, když chodil po zahradě, kočička chodila s ním jako pejsek. No a tak od té doby, je to minulý rok, nějak na podzim, ta kočička se k nám nějak nastěhovala. Ona bydlí, jak máme tu verandu, tak ona bydlí nahoře. Tam je takový, my jsme tam měli kotec pro pejsky, takový vyzděný a nahoře jsou takové prostě trámy, dřeva, co tam manžel nechává a ona si tam udělala pelíšek. Vždycky s tam vyskočí na nás, jo, a já jsem se ze začátku vždycky lekla, bo se mi nečekala, ona je celá černá a pod bradou má takový bílý flíček. No ale opravdu moc krásná kočička. A ona chytá myši. Představte si, jednou chytla malou kunu. My jsme s manželem koukali, co to je za zvířátko. Takové bežové, bílou tlamičku. A manžel říká, ty to vypadá na kunu. To je takové zvláštní. Já jsem kunu malinkou neviděla, jenom velkou. Taková nádherná je to, jak kočička. Jo, takové krásné očička to má. No a ta kuna vlastně bydlí u nás na půdě. My občas vždycky slyšíme, jak ona tam prostě šustí a hlavně večer, když se setmí, tak ona vychází asi ven, takže dělá šramot, než vyleze. No a manžel chtěl kolikrát už chytnout, takovou velkou kleci pro ní připravil, dal tam nějakou dobrotu, ale ta kuna, prostě dobrota je pryč a kuna se nikdy nenechala chytnout. No a teďkom právě ta kočička takovou malinkou kunu zakousla. Ale ona je taková, jak se říká, ta kočička je prospěšná pro domácnost, protože ona chytá myši, hraboše,
Jednou jsem koupila cibulky tulipánu a představte si, jeden rok mi kvetly a druhý rok jeden tulipán. Říkám, kde ty tulipáni jsou? Tak jsem šla na tu zahrádku, teď se dívám, mám tam takové díry. Já jsem si tam udělala takový umělý oplocení, aby se mi tam hraboši nedostali. A oni jsou chytří. Oni vlezli vrchem. Normálně s vrchem tam byla díra a tulipán jenom jeden. Tak jsem z toho byla taková smutná, protože ty tulipány byly krásní. Já jsem si je tam podle barev, jo, ty cibulky poskladala. No a teď si představte, že ta kočička, ona ty hraboše chytá. Od té doby tam mám tulipány, no představte si. A taková ona je pečlivá a ochraňuje nás. Když přijde nějaký pelísek, tak ona ho prostě vyžene. Ona na něho vrčí, na Ježíši záda. No prostě to byste museli vidět, to je lovec. A tak bych vám chtěla říct, že už nám ta kočička zůstala. Chodí k nám, manželi krmí, já mezi tím jsem tam taky a ona je za to moc a moc vděčná. Chytá nám myšičky a vždycky se přijde aj pochlubit, jaká je šikovná. Tak vás ti taky potěšit a pozbudit, že nejen o kočičky se pán Bůh stará. Asi byla opuštěná, tak nám ji tam poslal, protože, jak víte, kočičky a jiné zvířátka obohacují náš život. A ten život už není takový smutný. Tak pán Bůh se stará i o ty kočičky a také i o nás. Představte si, že ani o tom nevíme a my máme každý svého anděla, který se o nás stará. A až pán Ježíš přijde, tak každý ten anděl nás bude vítat a ukáže nám, kde nás všude ochraňoval, a kde nám ukazoval, kde máme jít, jakou cestu nám ukázal. No to bude něco krásného. Takže nejen o zvířátka, ale i o děti se pán Bůh stará. Takže až budete spinkat, tak mu za to poděkujte pánu Bohu a pánu Ježíši, že poslal anděla, který se o vás ten den staral. Tak jak ta naše kočička, tak taky chodí a stará se o nás. Tak ať vám pán žehná a děkuji, že jste byli tak šikovní a poslouchali jste.